zvoním Petr, jsem vlasový stylista. Dnes si řekneme něco o koloraci, tedy o barvení, a dnes zkusíme udělat z blondýny hnědovlásku. Budeme řešit jenom tento problém, pokud možno to budu dělat bez vedlejších ostatních problémů, ať to máme jednodušší. Po případě mi můžete potom házet různé otázky, když jako jsem blondýna, chci nahnědo a mít oranžové konce, nebo jsem blondýna, chci mít hnědý odrost a mít to do ombre, nebo jakýkoliv problém si potom rozebereme v dalším díle. Toto je vyloženě jenom díl o tom, jak z blondýny udělat hnědovlásku. Je to jeden z jednoduchých problémů, který prostě vyvstává z toho, že člověk nemá dostatek informací o tom, jak se vlastně má barvit. Nezná koloriku, myslí si, že když si koupí krabičku s hnědými vlasy, paní s hnědýma vlasama, dá si to na své vlasy, nanese si to, pak to opláchne a ejhle, jsem zelená. Jo? Jak je to možné? No, samozřejmě všechny krabičky, které můžeme na trhu koupit v drogeriích, tak jsou buď několik možností. Buď to jsou to permanentní, ty mají za úkol odbarvit a znovu nabarvit. Jsou se silným peroxidem, takže tohle bych nedoporučoval. Blondýna má tak jako tak ty vlasy už poškozené, všechny blondýny, aby dosáhly blond odstínů, tak museli ten vlas více vyprovokovat. 9% peroxidem nedával bych tam zbytečně silný peroxid. Je dobré použít jenom nějaké tonery, tónovače, takzvané šampóny, přelivy, něco, co je s šestkou a níž. Samozřejmě u takto blondětých a poničených už vlasů předpokládám, že bude odrost. Tam samozřejmě začínáme, nanášíme barvu vždycky jakoby na vršek a protahujeme až dolů. Klasika. Důležité je vědět, jakou máme my blondětou barvu, jakou máme my a jaká je přírodní, ta, co je od hlavy. Samozřejmě pokud jsme jakoby v nějaké fakt hloubce, tak počítejte s tím, že krabička, jakákoliv, ta paní se hnědýma vlasama, jakákoliv tam je, tak ty barvy jsou většinou dělané už jako s šestkou. To znamená, že když tam dáme ještě jakoby nižší peroxid, tak nám to úplně dobře nechytne, anebo to půjde hodně dotmava. Vesměs je to dělaný tak jednoduše, jako kdybyste se chtěla barvit v hloubce 6. To znamená, oni předpokládají, že úplně všichni na planetě mají na hlavě šestku. Což je samozřejmě v rozporu s tím, že to dáváme na blondýnu, která má tedy nějaký ten svůj odrost, dejme tomu v té šestce. Takže se stává, že přestože jsou blondýny, což je něco tady v tom rozmezí jako žlutá, tak stejně, když potom dáte tu hnědou, tak to chytá do zelena. Je tam takovej odstín brčálovej. A co s tím? To se totiž nedělá tak, že dáte jednu barvu na hlavu a končíme. Do té směsi si musíte dokoupit ještě nějakou z těchto barev. Něco do červena, aby to vytvořilo tu hnědou. Tu hnědou, čistou. Takže není to o tom, že koupím jako barvu, na který je paní s hnědýma vlasama a budu super hnědá. Musíte do toho přidat trošku červeného barviva, aby se vykřížila ta žlutá a zelená. Aby tam nešly do toho. Samozřejmě dobré je, to je rada, Fiegl, udělat si vyloženě jenom tady ten pigment červený s trochou té barvy hnědé, ale nedávat tam peroxid, vytvořit si jenom takovou směs, říká se tomu předpigmentace, a tu namíst úplně na všechny ty blonděté, ty nejsvětlejší vlasy, pak si rozmíchat, to nemusí být ani moc, jo, stačí, když oni to nasají. To je jenom předpigmentace, že tam dáte pigment. Ani nemusíte čekat, jak dlouho to tam je, nemusíte šílet a vytvoří vám to potom jednolitou barvu. Protože potom můžete s tím peroxidem už namíchat klasicky jenom tu hnědou barvu bez toho červeného pigmentu. To si dáte na ty svoje odrosty, na tu svoji šestku hloubku. A po 15 minutách domícháte znovu
s peroxidem, tedy tu kýženou hnědou, s troškou, vždycky jenom hrášeček, tý červený. To je fakt jenom, aby se vykřížela ta zelená, aby to nešlo do té mrtvé zelené, do té tkáňové, hnusné zelené. No a to protáhnete i přes tu předpigmentaci. Tu nesundáváte, tu tam necháváte, vy ten pigment tam chcete. Takže vy ho tam pošlete jako první bez peroxidu a ještě to pěkně natřete s tou hnědou, s tím peroxidem, aby to šlo dovnitř. Ono to poposouvá tu barvu, co tam už jako je, ono to šťouchá dovnitř do toho vlasu, takže vám to i nepůjde tolikrát vymít, nebo jak to mám říct, jo? Ono, když to uděláte na poprvé, tak vám to stejně sjede potom ta barva. Z těch blondětých to půjde pryč. A když uděláte tu předpigmentaci, tak tím vytvoříte takovou jakoby pigment navíc, který tam o to víc zůstane. Budou víc navrstvený, budou víc vevnitř v tom vlase, jo? Takže to nepůjde pryč. Takže myslím si, že to je docela snadný, když znáte tady tu jednoduchou koloriku barevného kruhu a když znáte svoji hloubku anebo odhad toho, co udělá ta barva, jo? Teď možná někdo zjistil, že to vlastně není tak jednoduchý, co vlastně ten kadeřník musí zvládat, když jde míchat tu barvu dozadu a teď si říká, ježišmarja, paní má tady 10-centimetrový odrost na obě strany, pak tam má nějakou svoji napatlanou barvu, protože u mě dlouho nebyla a pak jsou nějaký tmavý, který ona chce zesvětlit do ombre. Takže člověk fakt jako musí počítat, aby se tam prostě nedělali ty pruhy jako řádky a aby to vypadalo nějak celistvě a všechno to chce hned, jako za ty 2 hodiny, aby odešla prostě s úplně novými vlasy. Takže je to makačka umět tady ten barevný kruh. Dneska jsme si tedy pověděli z blondýny na hnědovlásku. Klidně mi házejte nějaké info, jestli vás něco zajímá, nebo chcete natočit special video s nějakým dotyčným problémem, ať už jste ho měli, máte, nebo by vás zajímalo, jak by to fungovalo, tak já natočím special pro vás video, protože je pro mě těžké vymyslet problém. Já to vidím, až když mi tam ta klientka přijde a říká, no já jsem teď zrzavovlasá a chtěla bych na blond a chtěla bych mít třeba černý podbarvení, jo? Dotyčný problémy pište klidně na Instagram, Facebook, e-mail, cokoliv, Instagram a Facebook Petr Novotný kadeřník. Budu se těšit na příště a mějte se hezky.